Čus tady, to jsem Jaran, dneska jsem tady. S Míšou, líčky. Dejte sem like a odběr. Jo, a buď totálně hype, jo, takže jdeme na to. Jaký brainrot bys si chtěl? Jakýho brainrota bys si chtěl? Bombardina krokodila. Já ho mám. Orangutiny a nasíny, tady ho máš přímo, tady ho máš. A ok, já potřebuji mít 350 milionů, aby jsem dal rebirth. Máš nějakého dobrýho brainrota? Kolik peněz musíš mít, abys mohl mít rebirth? 1 trilion. No, to je docela hodně. Co máš? Já si třeba tady vezmu peníze, tady 90 milionů, 25 milionů beru. Mám 150. Lidi, že si mě slyšíte, tak si dejte like a odběr a zvoneček. A Dan mě tam označí, takže mě prosím dejte odběr a to mám jenom jeden. Lidi, ale dejte like a odběr, aby jsem ho mohl označit. Aha, označit. Ok, dejte odběr, aby jsem ho označil. A kde přijde legendarka? Kde přijde? 1 minuta. Ok, přišel bombardíl krokodýl, chceš ho? Já vemu. Tak ho vám. Počkejte, já na druhý účet. Ok, tak běž na druhý účet a zatím můžeš ještě mluvit tady. Jo, teďka to zapnu na plejáku. Na plejáku to zapne, PlayStation. Rolexy. PlayStation. Ok. Jsem. Doufám, že lidi tě slyší docela dobře. Já to budu vydávat asi zítra, protože já to musím zeditovat. Si za mě to video učíte, jo? Učíte si tohle video a dejte like prostě, jo? Jo, ale Míšo, neříkej to pořád. Protože prostě musíme něco říkat o tom prostě, takže jakoby počkej, řekni tady lidem, jak jsi získal 3 patra? Co? Jak jsi získal, počkej, na jaký účet dáš? Na PlayStation. Máš to propojený s mobilem, že jo? OK. Já ti vezmu bombardína, dej nám dělat rituál. Tak vem bombardíla, nebo co chceš? Tě zbyl. Počkej. Počkejte lidi. No lidi, takže jsme tady zpátky. Prostě, co to je? Ty máš tady klona, nebo co to děláš? Napadám bejsky. A co? Mně se to seká, vidím, že jsi tady. Co? No, to je můj účet, prostě chápeš. To je tvůj účet druhý, nebo co? Jo. OK, a kde je tvoje bejska? Jaký patro? Jo, to druhý patro, nebo karkerkar? OK, máš tady karkerkar. A zdám se kouknout, kdy přijde nějaký dobrý brainrot. Můžeš odejít s tím bombardílem, nebo tě praštím. Kam jsi zmizel? Ty jsi dal pryč tamto. Jsi odpojil možná, ne? OK, co to je tady za brainrota? 175 000. Doufám, že za chvíli přijde ten dobrý italský brainrot. Legendarka. Počkejte, já jdu zase jiný účet, jenom počkejte. Kámo, tak na kolik účtů dáš, to už mě nebaví docela, jakoby. Já mám asi 11 účtů. Jako jo, lidi, já už jsem viděl a lidi, já mám přístup na jeho e-mail, na jeho všechno heslo. Jestli byste to chtěli vědět, tak dejte aspoň tak 1000 slednutí a ukážu vám to. A má to. Ale to není můj e-mail, to není můj. No, Míšo, nedělej to. OK, tak bohužel jsem to udělal. Já budu ve škole, tak je zpátky. Cože? Tak mi to zase přijde, Jo. Počkej.
OK lidi, OK, jsem tu zpátky, takže já potřebuji nějakýho brainota, koukám se. Potřebuji prostě 350 milionů, takže si jdu vzít peníze. Tady. Hej, nespívej, počkej, nespívej. A co já můžu zpívat? Jak už se setká na venku, tak je zpívám. Je tady někdo, podle mě jo. Zapni kameru. Počkejte lidi. A ty zase zapni mikrofon. Cože? No, dobrý, halo. No, OK, vyzvedl jsem si peníze, ale mluv něco s lidma prostě, a to je takový dobrý. já nevím, co mám mluvit. Hej, mluv něco prostě, něco komentuj o tom. Říkej, co děláš teď. Já mu teďka krát za nový brainrota. A proč mi kráš brainota? Ne, co potřebuješ, nekráč mi brainoty. Počkej, ale já potřebuju bombardíra krokodýla na rebir, to mi nemůžeš brát. Pohodě. Hej, dej mi ho. Ne. A proč mi ho nedáš? Nekráč, já tě praštím, Rau. Ne, já si stejně vyzvednu rychle peníze, tak. Rychle běžím. Hej, nech toho, ne, neděj to. Ne, jde si. Ne. OK. Počkejte lidi, počkejte. Takže lidi, jsem tu zpátky a vidíte, je update. Ne, update, ale spin. Ne, tady je update. Co? Spin. Co? To beru. Neber mi to, ne. Cokoliv bereš věcí, OK. Já jdu zatím do Bejska, jdu se kouknout, jakoby, co tam mám. Takže tady nic Počkejte lidi, já na záchod. Lidi, počkejte, já na záchod, jo? OK, takže dáme se kouknout, co tam má za brainoty, aby se mu to pak ukradlo. Ale dám se kouknout první, co mám já za ty brainoty, co mám v druhém patře. Koukneme se, co tam je. Tam já nic nemám. Tak, počkáme, než tam přijdou ty brainoty. Ještě trošku počkáme 20 sekund, aby jsme je mohli ukrát. Lidi, takže jdu krást ty brainoty, takže kouknem se, co tady má. A on má tady toho dobrýho brainota, to taky chci prostě. A potom musím být lepší než on, musím být víc bejsek, že on je přece takový nubák. Ten nikdy už nezíská, mu kradu prostě, chápete? Tady lidi. OK. Halo, kde jsi? No. Kdo mi tady ukradl mé ule? Já jsem ti nekradl nic. Já jsem ti fakt nic nekradl. Nic jsem ti nekradl. Já jsem ti nic nekradl. Cože? Kde jsi? Já někde nejsem, počkej. Já mu zavřu. Lidi, já mu zavřu. OK. Tak co, jak se máš, jakoby, jak se máš? Nuba. Co? Já to mám řečet. OK, ty to fakt máš, Fakt super. Fakt super. Ne, neděj teleport, nebo tě tady zabiju. Já tě tady zabiju normálně na tom videu. Tak bys do Bejsky, ne, bys do Bejsky. Ne, já nejdu do Bejsky, nejdu. Tak dobře, jak chceš. Co děláš? Ne, to nemůžeš dělat. Tak jo, budeš čekat mega dlouho. Chápu, jak se budeš jako teleportovat. Tak to líbí. Já to nebudu lívat, já jdu prostě k tobě bejsce a ty jsi zavřený, já se můžu ukrát další brainoty. Ale budeš čekat 1 000 000 sekund. Ne. OK, dám se kouknout, co má za brainoty a se nebudu všímat, kámo. Ale nekrát mi tady nic, nebo tě prostě zbiju tě. Budeš tady čekat dlouho.
Možná by se mohl nějak lidi vytrolil. Mě zatím neslyší, protože jsem mu vyplnul zvuk, takže Já jsem tě slyšel! by jsem podle... Ty jsi mě trolit, jo? Mě by jsem ho chtěl vytrolit. OK, teď mě neslyší, protože jsem vypnul zvuk. To by teď něco fakt říká, jsem mu vypnul zvuk. Takže jdeme si vzít třeba nějaký trapky vezmu. Pak si vezmu ještě tady, jako tady tohle. Pak si vezmu tady to. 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 Dane! Dan! On na mě mluví a nic neví. Co to je? Neděje nic. OK lidi, my ho jdeme vytrolit. Takže jdeme na to. Kam, kde jsi? Jsi bez petu. Kde jsi? Na co je budu mít, když je můžu prodat? Můžu peníze a jo. Hej! Ne, lidi, on si dal neviditelnost, on si dal fakt neviditelnost. Já si možná taky koupím viditelnost, aby jsem ho možná nějak taky vytrolil. Dane! Vypni mikrofon. Nevypnu mikrofon, bro. Tak ahoj! No, co je? Ale, chovej se. Chovej se. Co? Chovej se. Ty se možná chovej, bum. No, můžeme schodně, ale mám si Barbardinatýho. Bombardina. Rekordino. Aha, on si zavřel fakt tu bejsku, já myslím, že ji nezavřel. Má všechno nahoře, on je prostě nubák. Kámo, dělej běž pryč, nebo tě zbiju. Lidi, jestli chcete, tak jeho jméno v popisku vůbec nebude. Největší nubák na světě. Jeho v popisek nikdy nebude. Cože? Nekřič, kámo, nekřič. Ty jsi otravnej. Buď ticho. Pojď sem. Já tě vytrojím, počkat lidi. Kam šel? Tady. Pojďte vytrojím. Tak. Tady to si ty, koukej. Tady to si ty. Tohle si ty. Já jsem Tohle Elko. si ty. Lidi, myslíte si, že jsem Elko? Já myslím, že jo. Já si lidi myslím, že fakt nejsem Elko. To docela přehnal, takže si koupím lepší věci, aby jsem ho pořádně vytrolil. Koupím si tady to. Cože, co to jsou za věci, to nikdy nezískaná. On je mega noob. Dane, běž do výšky. Proč, jako? Běž do výšky. Proč? Běž do výšky. Nejdu, proč? Co mám? Ne, já nejdu. Dělej. Proč, jako? Tak já nebudu tvůj kamarád. No, jsem vyšsa, co jakoby. Co děláš? Trapě. To uvidíš, já tě totálně vytrolím. Co děláš, nuba? Tady to si ty! Lidi, dívejte, on je mega nubak. On tancuje Elko. Ale já začnu tobě, víš, Elko. Ha. Ne, už to. Ha. Ne. OK, lidi, tady to video u konce a čau.